Do léčivého podcastu jsem si tentokrát pozvala ženu mému srdci nejmilovanější, svou dceru Sofii Filipy Karochovou. Ahoj. Takže jsi mě skoro rozplakala v první větě. Ahoj. Rozhovor mámy s dcerou jsme ještě neabsolvovali. Už jsme z toho spolu mnoho zažili. Od té doby, co jsem tě nosila v lůně, už uplynulo mnoho a mnoho let a ty jsi z té malé holčičky prošla do dospělé ženy, umělkyně, tvůrkyně, dívky, která ovlivňuje neuvěřitelné množství dalších životů dětí, které vychovává. Ale o tom si budeme povídat dál v našem podcastu. Vím, že jsi se teďka trošku zarazila. Zatím nevychovává své děti, ale vychová děti ve své umělecké škole Multi Art Camp. Ale o tom budeme povídat během toho našeho setkání, protože si myslím, že rozhovor mámy s dcerou je důležitý nejenom pro nás dvě, ale pro všechny maminky, které si procházejí vývojem vztahu se svými dětmi. Tak jaké bylo to tvoje dětství? Takhle od počátku, jo. Tak já měla nádherné dětství. Já jsem měla to obrovské štěstí ve vás v obou, že jsem měla tu harmonii jak ženského, tak mužského pólu. To totální bezpečí, tu obrovskou pozornost a touhu rozvíjet mě a jít vlastně naproti každé mojí touze nebo jakémukoliv popudu. Myslím si, že to je opravdu moc důležitý, aby vlastně to dítě mělo tu kreativu a to cítění, kudy kam, že vlastně může všude a ať si to všude vyzkouší. Takže moje dětství bylo kouzelný. No a tím pádem jsem ti zodpověděla tu počáteční otázku. Ono to je vlastně neskutečně těžké být rodičem. Člověk se na to nemůže naučit, vychovat, vzdělat. Ono se to děje až v tom přítomném okamžiku, kdy to dítě přijde do té rodiny a najednou se navzájem učíme všichni. Ty se učíš být dítětem a ty rodiče se učí být těmi, které to dítě provázejí. Je taková ta otázka, která se diskutuje, jestli si dítě vybírá své rodiče. Co si o tom myslíš? Já ze své pozice s radostí budu říkat, že ano. Zároveň neměla jsem ten zpětný prožitek, že bych to potřebovala pozorovat nebo tohle rozklíčovávat. Takže třeba věřím, že to vlastně nemusí být jednostranný, že to tam v tom jemnohmotném prostoru může být komplikovanější, než že by to bylo jenom tak nebo jenom tak, že tam můžou být ještě jiný jako souhrnný pointy, podle kterých pak se to děje, že ta duše jde do té hmoty. Ale já jsem si vás určitě vybrala, abyste na mě určitě čekali. Tak. A čekala si na svého chlapečka Sylvia a přišla ti Sofinka. No to je pravda, že jsem si nechtěla nechat říct, jestli mám v bříšku holčičku nebo chlapečka. Vnímala jsem tě tedy více jako chlapečka a to se také odrazilo v tvé pubertě, že jsi potřebovala projít takovým chlapečkovským obdobím. A to byla velká škola pro mě. Pro nás, pro obě. Pro mě to byla velká škola v tom naučit se tě prostě pustit do všech těch zkušeností, přestože jsem celé noci trpěla a trápila jsem se, aby si tím všem prošla jemně a něžně. Hele, jsem celá. A myslím si, že vlastně na to, jak jsem šla do všeho jako na dřeň, tak jsem ale byla jako chráněná. Ještě, že máme jenom 3 ty etapy, viď? Dětství, puberta a pak už skočíme do dospělosti. Hele, no, pro mě to byla též obrovská škola. Myslím si, že ty, kdybys mě nemilovala tolik, bys to měla mnohem snazší. Že vlastně, jak se mi snažila být strážným andělem, absolutním jako patronem
tak se fakt jako strašně natrápila, protože já vlastně jsem měla před nějakou dobou hrozně zajímavý jako protnutí právě, když jsem řešila, kam se bude ubírat moje cesta. Nejenom umělkyně, jako v těch atributech tance, herectví a hudby, ale vlastně to umění ducha, dejme tomu, a předávání to dál. Tak jsem vlastně měla hrozně zajímavou konverzaci, že jsem si jako potřebovala prožít tolik času v tom, dejme tomu, temným poli, no prostě noc, jako a ta noc nepřináší zrovna to rozkvetlý kvítí, to pak vyjde, když zase vyjde to slunce, že jo, tak ty kytičky rostou. Takže jsem v tom potřebovala tak pobejt a tak to prozkoumat, abych vlastně měla to pochopení pro to světlo, do kterého jsem se narodila, ve kterém jsem vyrostla, tak zároveň pro tu fakt si úplně v klidu troufám říct absolutní temnotu, abych z toho pak už středu vyrovnaného uměla být nápomocná a mít pochopení na obě ty strany a hlavně v tom širokém spektru. Takže mami, přežili jsme a bylo to fakt bylo to důležité, aby to tak bylo. Určitě to má mnohem jednodušší tvůj brácha, protože tam už najednou umím pouštět a uvědomuju si, že to dítě prostě opravdu nemůžeš celým tím životem provést jako anděl strážný, protože ty jako rodič nejsi andělem strážným svého dítěte, on má svého anděla strážce, který ho provází. A udělat tenhle ten odvážný krok a to dítě odevzdat tomu životu, odevzdat ho samo sobě a odevzdat ho tomu anděli strážnému, který ho provází, to byl pro mě úplně nejtěžší, nejodvážnější krok, který jsem se musela naučit a taky pochopit, že mé dítě není mým majetkem ani mým vším, že se neodráží do celé mé tvorby, do celého mého života, do každého mého nádechu a výdechu, přestože to tam je někde v pozadí. Takže každá z nás máme ten svůj osobní život, osobní osud, kterým jdeme. A to jsem se musela naučit a ty si docela musela zabojovat o to, aby si ten prostor vlastně ustála, aby byl ten prostor tvým prostorem, do kterého já nebudu zasahovat jako matka. No tak rozhodně to mají snazší ty další sourozenci. Buďte vděční těm starším sourozencům. Ne, opravdu. To tak je. Hrozně hezky to řekl pan Hrabánek, že by to mělo být vlastně vychováváno k té úctě k těm starším sourozencům, ale tam je zároveň ta obrovská důležitost pak k úctě k rodičům a celým těm rodům, protože to je vlastně to naše nejdůležitější propojení. Jak to kvalitní, to láskyplné, to zázemí, tak ale těch všech našich jako těžkostí, tak to prostě vychází z těch rodů. Takže ta úcta, pochopení a pokora v tomhle rámci je strašně důležitá. To říkáme právě proto, že tím, že mě naši dali obrovskou benevolenci, tak to se mnou fakt neměli snadný v nějakém nastavení bariér. Prostě jakmile byl pokus o nějakou bariéru, tak ze mě se stal prostě hurikán, zároveň vybuchující sopka a prostě bariéra šla jako, že jo. Takže ty říkáš zajímavě jako jednu věc, že vlastně vy jako rodiče, jak jste vlastně jako hodně povolili, já si myslím, že to vůbec by nemělo být o tom, že by měla být menší míra laskavosti, když vy prostě, hele, vy jste zároveň tak jako obrovský a moudrý bytosti, že kromě toho, že jste sebe dali, dejme tomu na druhou kolej, tak ale fakt vaše vlastně nějaký, to, co mají prostě normálně dospělí lidi, malichernosti, jo? Ať už je to potřeba jít se někam večer bavit nebo tak vy jste to vlastně neměli pro vás. Fakt jsme prim byli my a tím, že jsme odchovaní tady v tom poli, tak je to fakt, je to vzácnost v téhle době, protože jak je to všechno zrychlený a vlastně často mají lidi pocit, že jim něco utíká, tak pak se to prostě podepisuje na těch dětech. Ale když jako půjdu do toho ustát, ty si totiž řekla v jeden moment, že nejsem, nebo děti nejsou tvým majetkem, ty jsi ale podle mě to nikdy neměla v téhle materiální rovině. To s tím si myslím, že se potýká spousta dětí, že si do nich rodiče projektujou buď to, co oni si ne za to, anebo vlastně ten ideální jako vision board. Moje dítě bude to, aby mě to zapadlo do toho jako geniálního pokračování nebo biznesu, nebo jako whatever, je to šílený.
To si myslím, že by si rodiče měli fakt jako zpracovat. Ale to vlastně nebylo nikdy tvoje téma. Ty jsi spíš mě měla tak jako blízko tomu srdci, že to téma toho, jako, že jsme dvě samostatné jednotky, což pak vlastně, když se to pustilo, ale bylo to i v tom, že já už jsem si, to totiž nebyly boje jako primárně vůči tobě nebo vůči tátovi. Já si samozřejmě skrze vás se to jako mohlo katarzovat, že jo? Ale to bylo jako totální souboj všech těch sil, dobrý, jsme v dualitě, pojďme tomu teda říkat temno, světlo, ale vlastně těch všech pólů, co vlastně, to je další věc, že jo, co se jako neučí prostě ve školách, nebo málo kdy se s tím někde jako protneš, to, že vlastně to, co teda my bereme jako světlý nebo černý, tak je to všechno součást nás a tím pádem není potřeba toho boje, ale vlastně v tom dospívání je potřeba si vybojovat nějaký ten smír, protože o tom je ta puberta kvůli tomu, že se kultivuje ta identita. Takže ty vlastně máš pocit, že to všude musíš probojovat, ať už je to prostě ten školní systém, kde tě chtějí jako, já to zase měla jsem štěstí, chodila jsem do takzvané jako školy hrou tohohle systému, měla jsem úžasnou pedagožku, protože zároveň můžeš být v jakýmkoliv systému školství, ale vždycky je to o pedagogovi, jestli správně kladně vnáší ty hodnoty pro toho žáka, takže já to obrovský štěstí měla, protože ani tam jsem vlastně nebyla jednoduchá jako osobnost, protože právě čím víc je dítě rozvíjený v té svobodě, autenticitě a v tom prostoru projevit se, tak tím náročnější je a je to logický. Akorát na to prostě ten západní systém na to jako vlastně není jako ready, na to, co se ale už v těch dětech jako probouzí, co v nich prostě je zasazený. Takže pak jako nemůžeme, vlastně jasně, z jedné strany by se chtělo mlč buď v řadě, což byste po mně nikdy nechtěli, teď myslím systémově, ale z druhé strany buď tu, ty stůj za sebe a ty se projev, tak to je kontrast jako pak všech těch popsaných žákovských, že jo, no. Mimochodem, když hovoříš o popsaných denících, tak to je taková tvoje známka, mnoho deníků tvých popsaných, tvýma poznámkama, tvýmu hledání se, tvému nalézání se. Myslíš si, že už jsi se našla? Jaký je ten tvůj směr v tom životě? Vystudovala jsi tanec, herectví, tomu se věnuješ se taneční škole, kde vychováváš děti, kde si teda myslím, že máš neskutečný dar, kromě toho, že se jim věnuješ a rozvíjíš je v pohybu, tak si myslím, že jim obrovsky pomáháš najít sebe sama, že ty jsi tam takový ten jejich starší vzor, že tam mohou dorůst přes všechny ty nedůvěry sama v sobě, hledání se, co vlastně dává ten smysl života, tak ty jim ho tam tak přirozeně a krásně ukazuješ. To jsem si vlastně vždycky přála potkat takového člověka v mém dospívání, který by mě dokázal takhle provést tímhletím těžkým obdobím. A ty to děláš pro ty děti, já to vidím, jak jako se proměňují u tebe, jak tě následujou a jak krásné osobnosti dorůstají a dokvétají. Hele, tak opravdu jít s tebou do jakéhokoliv rozhovoru je výzva. Zvlášť pro mou košatou pozornost chytat tvé košaté otázky. Já si totiž vezmu ještě ty deníky. Jo. Já si hrozně mám takový pocit, jak kdyby se vracela víc ta v uvozovkách něžnost do toho dospívání, že ty věci, ale taky je to prostě, jak zrovna se kdo kde ocitne a myslím si, že se máme ocitnout tam, kde se ocitneme. Ale že právě třeba ty holky, co ke mně chodí, jo, jakoby trendy oblečený, blá, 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 ale přijdou prostě s knížkou. Já jsem z toho úplně fascinovaná, že ty 14letý nebo 20letý holky mají prostě touhu jako číst, jo. K čemuž já třeba jsem se jako dostala teď jako v posledních letech, vlastně to začalo tím mým vyhořením, kdy jsem začala jako číst. Že najednou to pro mě bylo to, co mě jako úplně vracelo do té podstaty té duše. A proto to psaní deníků. Já bych to vlastně v té době, obzvlášť když jsem si vypisovala, bych to rozhodně nenazývala psaním deníků, protože já jsem jako neměla nikdy potřebu být deníčkářkou, jako kdyby, jo. A teď vlastně tam se i vracíme k tomu, co ve mně se všechno jako bylo v tom dospívání. Hodně ten silový pól
se kterým se myslím nějakým způsobem potká každý, ale já jako vlastně vnímám, že někdy jsou věci potřeba brát jako direktivně a z té přímosti jako vycházet z té podstaty, ale samozřejmě je pak to, jako vlastně myslím vůči všem, kteří se tady s tím potýkají, ať už v umění nebo v životě, je obrovsky důležitý do toho ale se jako opečovávat. Jo, protože pak se obzvlášť jako ta jemnější duše, ta citlivost se může jako strašně jako pobít a pak se jako vrátí do toho kvalitního emočního prožívání taky není úplně snadný. Takže pro mě třeba to vypisování bylo jako, kromě toho, jak třeba říká profesorka Hogenová, že jako psát 20 minut denně je absolutně jako zásadní praxí pro očišťování a zároveň jako kultivaci jak mysli, tak jako bytosti, tak ale pro mě to byl zároveň jako dokonalý katalyzátor a vlastně, což jsem teda zjistila zase až pak v Himalájích, tak že to často bylo automatické psaní, aniž bych si toho byla vědoma. Takže určitě všem doporučuji psát, ale vlastně jako bez záměru. Jo, třeba cítíš, že chceš psát knihu, piší, nebo básně, piše, ale vlastně nemusíš dát konstrukt nebo vyloženě nějakou formu tomu svýmu sešitu, protože často to lidi omezuje. Jo, takže piš cokoliv. S tím, jako kdyby to nikdo nikdy jako vlastně neměl číst. Ale zase v jedné knize, kterou obě dvě milujeme, byl v kontextu haiku, kdy ta autorka vlastně popisuje, já miluju umění, ale já jsem potřebovala tu danou formu, aby se v ní ta moje duše mohla osvobodit. Jo? Takže jenom tím chci říct, že každý jsme trošku jiný a je potřeba si poskládat to, čím pečujeme o tu duši, tak aby nám v tom jako bylo opravdu hezky. No. A ten koktejl je fakt jedinečný. Jak si smícháme ty bylinky do toho ranního čaje. To je hezký, viď? A pak byla ta druhá část toho dotazu, jestli už jsi se našla, protože ono to nebylo jednoduché, protože ti bylo dáno poměrně hodně darů do tvého života, které tě právě dostaly do takového koktejlu, teď ne do toho ranního bylinkového, ale do toho koktejlu, ve kterých si se prostě musela najít. Byla tam ta divokost, kterou projevuješ a projevovala si v rapu, ten dar přes pohyb, přes tanec, který máš a který já pokaždé vnímám a různé osobnosti, které ho mohou zažívat, ho popisují jako dar velkého léčení pro ty lidi, kteří se dívají na to, když tančíš. Herectví, je to psaní, je to opravdu mnoho. Tak kdo jsi, Sofie? A to jsem se vůbec ještě nedotkla toho, co vlastně vnímám, že je úplně nejdůležitější, ale to budeme pokračovat až v té další rozpravě. Já se tady jako dojímám, jo, ale to je fakt dojímání se z pokory, jo, protože když si člověk ustálí nějakou tu podobu sebe a je to vlastně jako viděno, což není to nejpodstatnější, ale je to fakt, je to taková velká odměna a přece jenom jsme lidi a máme, v tom lidství jsou ty faktory toho přijetí strašně důležitý a mě vlastně, a pozor, a jako rozhodně to tak nebylo vždycky, mě je dost jakoby jedno to přijímání toho mainstreamového pole, ale právě když někdo, kdo se rozhodne za náma přijít do divadla nebo přijde na tu lekci, se vlastně jako potká s tím, co proudí skrze mě, tak a vlastně je on sám v tom rozpoložení to zavnímat, přijmout a nechat se v tom jako koupat. To je ale hodně podobný, jako když člověk je v přítomnosti tebe, nebo to samozřejmě cítíme u jiných krásných bytostí, který vlastně se rozhodli vzít jako velkou část toho svého údělu a ono možná ještě spíš než rozhodli, prostě následuješ fakt to vedení toho ducha. Být tu pro lidi, být nějakým způsobem, dejme tomu světlonošem, jo, ale ono je to zároveň i o tom, ať děláš cokoliv,
ať je to jakákoliv profese, tak v ní vlastně můžeš být, dejme tomu, a teď použiju to slovo šamanem, můžeš v ní být léčitelem. A zároveň pak ale můžeš být v pozici, kdy se nazýváš léčitelem a vlastně vůbec nekonáš to, co tomu slovu jakoby náleží. Takže kdybych jako měla říct doslovně, jestli jsem se našla, tak čím hloubš jsem, tak tím víc vlastně si možná začínám připouštět, že to není o tom se najít. Protože ona jako, jak jsou ty etapy života, v nich ty různý názory. Já jsem třeba strašně dlouho že měla ten pocit, že když teď mám nějaký ten názor a už se mnou jako absolutně nekorespondoval, vlastně to spíš byl jako velký jako guláš nebo jako souhrn názorů. Ale já jsem vlastně jako měla pocit, že si zatím jako musím stát, jo. To je to definování v tom dospívání, ale strašně moc lidí se to přenese i do dospělosti a fakt je to vlastně jako obrovský utrpení v tom bejt, a říkám to ze svého pole, jo. Že proměňovat názory, proměňovat se, to je to nejpřirozenější, co se děje a ono se to bude dít, ať chceme nebo ne. Takže buď s tím budeme bojovat tím, že si budeme držet to něco, v čem nám někdy bylo dobře. Nebo jsme to potřebovali pro ten vývoj, ale už je to tam. Takže když v tom budeme dál, tak je to vlastně jako stagnační model. Takže když se jako vlastně vlezu do té přítomnosti, kdy fakt jako ty proměny jsou každý den a v každodennosti taky stále, tak jako tam mám něco to, co už je mi jako, co je jistý a co jsem našla a vlastně to vnímám jako nějaký vlastně jako kodex, který ke mně vlastně jako patří od jak živa, akorát teď už je jako v té plnosti si jako přiznanej. A tak bych řekla, že může být jako podepsaný, ale ne krví, nebo klidně by mohl, jo, ale spíš je to nějaká jako květinová esence, protože je to hra, je to prostě o tom hrát si. Takže jakmile člověk moc jako zabředne do nějakého konstruktu, tak už vlastně fakt sám sebe prostě strká do takového nepohyblivého brnění, no. Mm-hmm. Takže tak k nacházení se, ale jinak to víš, hele, já jako velký senzibil, velký extrovert, ale zároveň obrovský samotář, musím se jako každodenně vnímat, jaký jsou ty moje potřeby a co zrovna ta bytost jako potřebuje, co cítí a ctít to, protože já už vlastně jako odmítám si připravovat věci nebo kejvat na věci, ve kterých bych byla nešťastná. Takže když mi jako přicházejí vlastně nabídky, a teď to vůbec tím nechci schazovat, prostě kdokoliv v uvozovkách v té mý pozici z toho vnějšího pole by potom skočil a byl by nadšenej. Ale já z toho mýho vnitřního pole už vlastně mám tu, ale jako dost rychlou analýzu. Jo. Možná to nemám zapotřebí, nebo možná spíš by to odvádělo tu pozornost od toho mýho jemna. Nebo od toho, že prostě já chci sedět a jenom psát a k tomu koukat, jak za oknem prostě prší. Zapálit si svíčku. A je mi jako 25 a není to tak dávno, co ale ta největší radost byla, ale jako vypadnout ven do hlasitý hudby a jako buď se přerepovávat v betlech, a nebo jako tančit. A ta esence toho repovat nebo tančit je tam furt, ale vlastně už toužím po mnohem větším klidu. No. Mm-hmm. A tak se vyčistilo to pole jako lidí i těch tužeb, no. Tak ještě máš před sebou hodně let, ty další zkušenosti přijdou pak s novýma životníma výzvama. Nicméně, ty jsi tady zmínila dobu tvého vyhoření, což bylo těžké nejenom pro tebe, ale i pro tvé okolí. Vnímat to, že seš někde, co není úplně komfortní zónou a co ti vlastně úplně zase nemůžeme zahojit my jako rodiče, ale že se vlastně v tom musíš zahojit a najít sama. Já si jako nesmírně vážím osobností, jako je William Poltikovič nebo Milan Hrabánek a další osobnosti,
které hovoří právě o tom vzácném okamžiku lidské bytosti a mohou to nazývat psychospirituální krizí. Tím okamžikem, kdy to vypadá, že se člověk zhroutil, zbořil, ale on je to ten okamžik, kdy k němu konečně začíná hovořit božství. Kdy tím, že se mu zbortil celý ten vnější svět těch jistot, tak najednou ten člověk je ochoten ptát se, a kdo teda jsem já? Proč tady jsem? A jak mám teď koukat? Z jakého okna? Já bych jenom řekla, to totiž je důležitý, jo? Že ne, že konečně mluví božství, ale spíš, že konečně nasloucháme. Protože ty projevy, ať už těch duchovních ochránců, nebo těch duší z těch rodových liní, nebo našich andělů strážných, a vlastně ty bytosti přírody a podobně, který vlastně jsou s námi furt a furt se nás snaží jako ať už rozveselovat nebo aktivovávat, probouzet do té naší pravé podstaty, tak to jsou všude a furt, jo. Ale ať už jde prostě o telefony nebo jakoukoliv jinou elektroniku, nebo ty možnosti té vnější zábavy, kterými vlastně ale fakt často utíkáme od sebe, tak přesto je těžký se k nám dostat. Proto lidi dřív byli mnohem s nás napojení, jo, protože večer se nešli koukat na televizi, nešli do kina nebo prostě na kalbu, ale sedělo se u ohně. Tak najednou na tebe přímě může promlouvat element ohně. Jo, ten prostě z té televize jako taky samozřejmě o tom volme, na co koukáme, volme, co posloucháme. Tam ještě teda dám přesmyčku, jo, protože já jsem nezodpověděla. Já cítím obrovskou zodpovědnost k té důvěře, ať už rodičů, kteří jsou pro mě důležití, ale mnohem důležitější jsou pro mě ty děcka, kteří ke mně vzlížejí a kteří za mnou chodí. Jedna věc je to pole, který máme doma, druhý je to, ve kterém se pak už přesně nacházíme jako v tom vnějším světě. A ty jsi řekla hrozně důležitou věc. Vlastně toužíme potom někom, kdo nás v tom dospívání, pak když bych to přehodila, k tomu se třeba dostaneme později, nebo v té lásce, v tom intimnu, jakoby bude provázet. Povětšinou to tak není. Jo? Potkáváme se prostě s lidma, který vybračně nám ladí. Takže ty lidi, od kterých přijímáme jejich názory a pohledy na svět, jsou často jako extrémně pochroumaný a narušený. Ale v tom poli, který ještě prostě není ready, nebo není, teď nechci použít to obrněný, není tak probuzený, nebo nemá prostě tu cestu tak prošlapanou, aby vlastně bylo schopný používat to kritické myšlení, ale kvalitně, tak vlastně ten jeden tady video, kde prostě může být sebevětší bullshit a najednou to ale pracuje, já skrze to jednám. Bang, kamarádka řekne další kravinu. A teď se to spojí jako v multikravinu. A vlastně není rozhodně ta touha v dospívání, jo, jsou ty záchvěvy, nebo někdy, když ty děcka nemají tu potřebu, tak ty bujarý puberty, tak třeba inklinují k těm rodičům víc, ale prostě, když se budu bavit v globálu, většinou to tak není. Rodiče rozhodně nejsou pro to děcko tím svatostánkem, za kterým si chtějí jít pokecat. Jakoby. A takže proto i já vlastně volím tu cestu, hele, jako já, a teď už ale zároveň nacházím, já mám tu zodpovědnost v tom dopadu toho, co říkám a co dělám, když jsem jako ať v těch lekcích, anebo když něco teda posílám na ty sociální sítě. Zároveň já mám zodpovědnost za to, co říkám. To, jak si to kdo ale přebere, to už je prostě jeho zodpovědnost, což byla další věc, kterou jsem se, i to byly ty součásti toho vyhoření, jo? Že jsem jako přijímala strašně moc toho. Takže když se někdo rozhodne za mnou přijít, ať už jsou to malí děcka, holky, kluci v dospívání, nebo jako vlastně dospělý člověk, tak já jako pracuji se svým osobním prožitkem zároveň, ale s tím nacítěním se na tu bytost, že jsme si rovni, ale já to můžu být kanálem přes ty moje zkušenosti, ať už ze života, nebo z té dané věci, kvůli který vlastně za mnou ten člověk jde. A z toho my vycházíme, proto vlastně multi-art school, což jsou pravidelné kurzy, jsou jako specifický a já obdivuju ty
holky, nebo jako kluky, co za mnou přijdou, protože tam to není, hele, tak teď tě zvu tady na hip-hopový lekce. Ty víš, že každý týden si whatever, přijď ve velkých kavotách, nám je to jedno, ať si kdo přijde, jak chce, jo. Ale jakoby to ti dává takovej to, přesně to bezpečný, jo, že si můžeš přijít, tak, nebo jdeš na hodiny baletu. Ne, prostě tady máme 3 lekce, kdy se zaměřujeme na kontemplování streetových stylů. Další 3 lekce, kdy se zaměřujeme na kontemplování contemporary, což je najednou mnohem víc ten scénický, emoční projev, ale zároveň součástí každé té lekce je nějaká krátká dechová praxe. Dřív jsem byla náročná, obdivuju vás všechny, co se mnou jste, že tím, jak já jsem šla mnohem víc do těch praxí, těch duchovních, dejme tomu, tak samozřejmě bylo i víc částí jako jógy z té lekce, tak teď už to máme jako při rozcvičce, tak vlastně tam je zakomponovaná nějaká asana, dejme tomu. Pak pro mě je strašně důležité jako animal, co se prostě můžeme opravdu učit od zvířat, je jejich přirozenost, projevování se, takže a teď už to začíná být i v tom světě jako víc trend, což zrovna tenhle trend mě těší. Vlastně nedělat jenom hezký pohyb naproti zrcadlu, ale vlastně ten pohyb, který je nám v jádru bytostně jako blízký. A teď jsme ale třeba měli lekci, řeknu konkrétní příklad, kdy jsme se tam šli taková jako moc hezká konstelace, kdy některé holky se znají už z kempu, některý zase z jiných jako projektů, ve kterých je, jako nás spojují, plus holčiny, co přišly úplně jako noví. A měli jsme zrovna sál se zrcadlem. Já mám OK, hele, víte, že já jsem trošku bláznivá, divoká. Vlastně vůbec teď nehodnoťte. Pojďte na 4. Představte si, že jsme pumy. OK, jsme pumy. Tak jo. A teď si jedeš konverzaci sama se sebou v tom zrcadle. Pojď. Teď se chceš sežrat. Teď je to ten opak. Jaká je ta podoba, když chceš být líbivá? Nebo když chceš být absolutně nedostupná, ale ne jako kvůli partnerství nebo nějaký vztahovosti, ale aby se ty cítila v bezpečí. Možná taky, abys to prožila, jaký to je. Ano. Protože to je zase jedna ze skvělých technik, že jo. Když tě třeba něco děsí nebo v něčem seš nekomfortní, ono se to snadno říká, ale doporučuji to zkusit. Představ si všechny varianty toho, co se může stát. A pak už tam vlastně jdeš jakoby s klidem. Tak stejně tak, jo, doporučuji vlastně jako prožívat si věci, které nás buď děsí, anebo je vlastně naopak třeba hodně chceme prožít. Tak si jako pobejt jenom v tom rozpoložení, že se to děje. A ono to jako často hodně hodí. No. Ano. Dopověz tam. No, já už jsem tím vlastně chtěla přejít k tomu vyhoření, protože tím, jak vlastně nejčastěji teda jsem s holkama od nějakých těch 12 do 20, tak 30, tak je to jako obrovský křehký. Obrovský. Ale zároveň nikdo nechce navenek projevovat jako křehkost, logicky, protože jsme zranitelní a ono i tak tě ten život, nebo ty situace, co přicházejí, aby tě posílili ve výsledku, ale jako strašně obouchávají. Takže vlastně s tím nechceš jako vylejzat jako na povrch, tak věřím, že třeba skrze ty moje lekce, ty naše sessions a hlavně kemp, se to všechno jako může dít přirozeně. Ať už to zpevňování, protože jsme v bezpečném prostředí, tak ale zároveň to pouštění jako bolístek nebo traumat, když se na to koukneme takhle. Abychom se posunuli dál, tak naznačila si tady to své skřehnutí, zlomení se, vyhoření se. Který ty si geniálně popsala jinak. No. A teď už tady sedíš jako žena, partner, já už tě moc nevnímám jako dítě, jsi tady takový můj partner, od kterého se často překvapeně učím. Ty mi často dáš takovou poznámku, já si uvědomím, jak nejsem uvnitř sebe a vlastně jakou cestou tam můžu hned jít, protože ty tu pozornost máš. A ty ses vlastně této praxi, vědomé praxi, naučila na své cestě, na své velké cestě, kterou si absolvovala minulé léto
s Williamem Poltykovičem. Děkujeme, že jste si poslechli první část rozhovoru z divadla či léčivého podcastu. Pokud byste chtěli ve sledování našich rozhovorů pokračovat, tak vás zveme do klubu Moderní spirituality. K tomu, aby takový klub mohl vznikat, potřebujeme i vaši podporu, kterou vás za malý okamžik provede můj kolega, kameraman Narayan. Kromě rozhovoru najdete v klubu Moderní spirituality také pravidelné měsíční meditace, praxe, čtení z duchovních knih a poselství daného měsíce. Těším se na vás a děkuji za vaši podporu a důvěru. Já vás moc zdravím a v tuto chvíli vás provedu tím, jak se můžete přidat do klubu Moderní spirituality. Jako první se podíváme tady na YouTubeovou stránku. Většina z vás, kteří koukáte na naše rozhovory, tak skončíte právě ke konci rozhovoru tímto návodem. To, jak budeme pokračovat dál, je to, že stiskneme v popisku nebo v komentáři příspěvku odkaz, který nás dostane na webové stránky gabrielafilipi.cz na podstránku Klub Moderní spirituality. Tady si vy můžete pročíst všechny důležité informace o našem klubu. Tou nejdůležitější asi bude to, že máme různé úrovně členství, máme takzvané měsíční členství, ve kterém máte všechen obsah klubu Moderní spirituality, a pak máme takzvané roční členství za 3300 korun, v rámci kterého máte 2 měsíce sledování videí zdarma a ještě k tomu máte vstupenku do léčivého divadla v hodnotě 500 korun. Ve chvíli, kdy vy se rozhodnete pro jedno z těchto 2 členství, tak tady to členství roční je jednorázová platba, po které poté máte jednoroční členství, které se vám aktivuje do 24 hodin. A tady u měsíčního členství tak se jedná o měsíční platbu, kterou můžete první měsíc vyzkoušet, a nebo nemusíte a můžete ho zase zrušit, v čem vám my a náš tým samozřejmě taky pomůže. V tuto chvíli tedy zvolíme buď tedy měsíční, anebo roční. Já první tady stisknu tlačítko objednat a v tu chvíli nás to přesměruje na stránku, kde vyplňujete všechny svoje údaje, vyplníte údaje o platbě, kterou můžete udělat jak přes platební bránu, tak jako na jakémkoliv jiném webu, na kterém byste si objednávali na internetu, nebo skrz bankovní převod, který trvá trošičku déle. S tím, že vyplníte všechny potřebné informace a následně objednáváte členství a zhruba do 24 hodin vám my vytvoříme přihlašovací údaje, náš tým se o vás postará. Pokud to je o víkendu, tak vždycky na začátku pracovního týdne. Následovně se tedy vrátíme zpět. Pokud byste chtěli zvolit měsíční členství, tak v tomto případě vás to přesměruje na stránku newspark.cz, v rámci které funguje bonusová sekce Gabriely Filipy. Tady to funguje zase na podobném principu jako u předchozího webu, ale v tomto případě vy jste přesměrováni na web Newspark, kde bonusová sekce Gabriely Filipy funguje a na které můžete sledovat všechna videa bez omezení. Zde si zvolíte uživatelské jméno, heslo, potvrdíte heslo tak, aby webové stránky věděly, že si ho budete pamatovat. To samé se udělá s e-mailovou adresou, kterou zde vložíte, a následně vkládáte platební údaje. V tu chvíli vás klub přesměruje na platební bránu. Bohužel u nás to funguje na webu Newspark jenom s platební bránou, a samozřejmě, kdybyste měli potíže nebo chtěli byste zvolit jinou formu platby, tak nám samozřejmě můžete napsat na e-mail, který vám ještě řeknu na konci videa. A zde také vám můžeme pomoci teda s jinou formou platby. Ve chvíli, kdy tohle vše projdete, tak se vám vytvoří účet, následně
já tenhle bod přeskočím, vy tam budete mít takzvaný aktivační e-mail, budete mít všechno zařízené, ale já se dostanu v tu chvíli do stránky přihlášení a zde zase vyplníte údaje a v tu chvíli vy jste ve svém účtu, můžete si tady projet všechny různé funkce vašeho účtu, ale to, co vás hlavně zajímá, je kanál Gabriely Filipy, na který se teďka přesuneme. A tady na kanále Gabriely Filipy v tu chvíli budete mít odemknutá všechna videa a můžete se zhlédnout jak plné rozhovory v plné délce, které jste viděli na YouTube, ale viděli jste jenom první polovinu, tak tady máte pravidelné měsíční videa a také články od Gabriely Filipy. Zase tady se můžeme jít podívat do sekce videa, v rámci které pak uvidíte všechny videa, které Gabriela Filipy společně s námi vyprodukovala. Máme katalog videí, který sahá až do listopadu minulého roku, pokud se nepletu. Takže tady máte hodiny a hodiny obsahu, které můžete sledovat. Já vám tímto moc děkuju a kdybyste měli jakékoliv problémy, tak se nám můžete ozvat na e-mail ahoj@newspark.cz a tímto vám přeji hezký den, večer, ráno nebo jakoukoliv chvíli a budeme se na vás těšit v klubu moderní spirituality.